začíná adventní doba a podle mého názoru to je právě doba, kdybychom si spousta z nás mohla uvědomit, že máme štěstí a myslet na ty, kteří takové štěstí jako my nemají, myslet na lidi, kteří se zimy obávají, kteří třeba prožili nějakou tragédii, které postihla ta tragédie ohledně té nefunkční karmy a asi tam došlo k úmrtí. A měli bychom být jako vstřícnější těm, kteří nemají to štěstí, jako máme my.